OK, takže dlouho tady, faktže hodně dlouho tady nebylo jakože video, kde bych jenom tak normálně hrál Bigeho Event, neboli Skywars Airdrop. Ale teď jsem se rozhodl, že si ho po dlouhé době zahraju, protože tohle video je takový jakože vyplňující, že aby prostě tady ten kanál nebyl tak prázdnej. Protože mám v plánu teďka točit větší, nebo jakoby celkem velký video. A to by znamenalo, že by na tomhle kanále jako celkem asi dlouho nic nevyšlo, jakože shorty by vycházely pořád, ale ne normální dlouhý videa, takže chci tady natočit jakože takový, prostě takový video, který jak kdyby doplní ten kanál, že aby nebyl prázdný. A kde jsou všichni, jako tady nikdo není. Airdrop, jo, takhle. Tak cápek na jakoby. Oh shit, ok. Pojď. Oh shit. No. Ty vole. Jak jsem to přežil? No, cápek nevím, co dělal. Se chtěl, nevím. A čekal jsem, že za mnou někdo půjde takhle dozad. Tam je cápek jen tak stojí. Toho musím využít. Jde za mnou hezky. Co myslíš, že jako nevidím za sebe, jo? OK, tak jo. Co to bylo, kámo? To se jdu na mě, ha. Tohle, jestli ještě nějak uhraju, tak budu jako celkem dobrý, vole, protože tohle jste nevím, jo? Jak mám asi udělat? Tohle není úplně moje jedna z nejoblíbenějších map, takže, no, jsem asi mrtvý. Jo, jinak teďka jsou přijímačky na střední školy, takže dneska už se psali jedny a zítra se píšou druhý, takže ti, co to píšou zítra ještě, tak hodně štěstí, doufám, že to zvládnete. Pokud tohle vidíte někdy až za týden, za dva, doufám, že jste to zvládli, ty přijímačky. A jo, další mapa, Pokémon, co si dělají zase reklamu. A chtěl bych už jakoby toho youtubera na Kveplay, protože čekám na to, až mi Kveplay odpoví. Už mi neodpověděli asi 12 dní, nebo nevím, kolik tam přesně bylo, takže jo, oni mi řekli, že když natočím ještě pár shorts, takže mi dají youtubera. A ty shorts měly celkem dobrý zhlédnutí, jako teďka každý ty shorts, jo, každý ty shorty, co teďka jsem vydával z Kveplaye, tak jakoby neměli nějak úplně nejlepší, ale jako měli podle mě jako dostačující, nebo měli celkem dobrý zhlédnutí, měli každý aspoň nad 1000. A myslím si teda, že by mi jako už, že už by mi mohli dát to youtubera, už bych si ho možná i zasloužil, jakoby. Mám tady už skoro 5000 odběrů a zhlédnutí nemám nejhorší, takže jo. Pokud tohle vidí někdo z Kveplaye a dokoukal se až semka daleko, tak prosím, prosím, dejte mi toho youtubera, fakt. A zase tahle debilní mapa. Tak jdu na střed. No jasně, kámo. Dobrý, takže pokud se vám tohle video, takový jakože hodně narychlo video líbilo, tak mi dejte like, dejte mi odběr, napište mi nějaký hezký komentář a zatím zdar.